Takže ahoj lidi, já jsem Pavetík a zdravím z dnešního videa ze Star Stable. A tohle je první video na mém Pavetík SSO kanále. Takže užívejte. Jinak nádherný výhled až na to, že jak jsou teď nový Hollywood, tak se bugujou dost textury, i tamhle se bugujou textury. I když to dáme tak normálně, tak to vidíte taky, zabugovaný prostě. Teď to je i horší než zasněžený. Je to hrozně vadí tohleto. OK, to nic. Tohle video je o mých koních, ale zároveň i o updateu, který přišel. Jsem celkem zklamaný z dnešního updateu, který přidal jenom oblečení. Já se kouknu ještě do Star Stable shopu, na bonus shop nemá vůbec nic. Jenom přidali prostě oblečení, což vám teď ukážu. Tak, jsem ve vesnici a v tomto obchodu je nový oblečení, který přidali. Můžu se sejít koně a ukázat vám to. Tak počkat, no, hop. Tak. Tady takhle. Upřímně nemyslím si, že bych se asi úplně kupoval. Uvidíme do budoucna. Ještě máme to celý týden. Jakože není to úplně špatný, ale zase neříkám, že to je úplně dobrý. OK. No, moje postava není úplně na tmavý věci. Tak. Ale jako, jo, asi to možná koupím, uvidím. Ale je to jako celkem drahý za ty Starcoiny, co vám budu. Jako je pravda, že já jsem si teď koupil spoustu věcí za Starcoiny. Je spoustu koní. Jsem stišil hudbu, teď hudbu. A jo. Kde je takhle? Šetník. Jo. No, já musím úplně teď ukážu, co jsem všechno koupil. Ale tady třeba různé ty věci. A dokoupil jsem si tady ty sety, abych měl. Tady ty bílý a tady ty růžový. Bych to měl jako celý set, pak jsem hledal úplně, jsem byl marnej. Jsem hledal Knight Rider ten set. Byl hrozný. Tady jsem přemýšlel, jestli ho koupit nebo nekoupit, ale můžete mi napsat třeba do komentářů, jestli koupit. Ale jinak tyhle vánoční koně všechny ostatní mám. Až na ty, protože ty jsou i v normálně ve hře. Ty jsou jenom prostě jiný zbarvení, ale zůstává ve hře takhle. Tak, jo, chtěl jsem říct, že mám i autochat, na kterém bych mohl dělat různý story questy, protože jsem to nerozehrál úplně moc pořádně a taky nějakým způsobem jsem to chtěl mít i na tady ten kanál. A je pravda, že už jsem to nějakým způsobem trošku rozehrál, takže tam nemám úplně ten začáteční quest, který je teď na tom novém ostrově. Bohužel, ale to nevadí. Jo. No, já jsem chtěl i ukázat všechny moje koně. Tady jsem takhle. Můžu tady projet. Tady to je z apky, tady ten šir. Máme perníka. Z Halloweenu koně tady ten. To je takhle zelený. Prostě most, to je jo, mechovej kuň. Tady máme pak tady krystalovýho koníka. Jsem si koupil, myslím, ve slevě, když byl. Tady jsou takhle dál, tady ten byl taky ve slevě. Tak. Čujeme dál. Tady ten. Teď se mi hrozně líbí ten kuň. Ten frýzák. To jsem měl hrozně rád, když jsem na něm jezdil. Občas na něm taky zajezdím. A jo, tady pak je kuň, který byl taky jakože jeden z nových. Ten můžete vidět na Instagramu, pokud ji nesledujete. Na Instagramu, tak mě můžete sledovat. Je v popisku tohoto kanálu, takže tak.
Jinak taky natáčím i na jiný kanál, kde mám Minecraft a různé jiné hry, než Star Stable. Zde tady bude jenom Star Stable a jo, pokud budete chtít, můžete mi psát otázky do komentářů, abych věděl, co vás zajímá. Pokud vás zajímá něco o mně, tak taky můžete napsat a já vám to zodpovím v dalším videu, takže tak. Chtěl ukázat ty ostatní koně, tady mám 4 stránky, což je jako halus, celkem velký halus. Jo, tady mám dračího koníka, už jsem to už dávno jsem expil. Tady mám pak toho nového koně, ale z těch Vánoc, kterého jsem si koupil, tak tady to mám spoustu vyexpených koní, ale teď taky už přibyly i ty nevyexpený. Teď bohužel nebylo tolik času, abych expil koně, mám i různé jiné hry, které hraju, takže jo, přibývají koně, které nejsou vyexpený, ale pokud byste chtěli, tak můžeme třeba dávat stolky nějaký, nebo streamovat, takže bychom mohli expit koníky. Tady je 4. stránka. Kdybyste chtěli, tak bych mohl natočit třeba nějakou nakupovačku nebo tak. Mohl bych vám ukázat, co se mi líbí za koně nebo tak. Jo. Jako nemám nějaký příběhy o koní, jakože jsou některý lidi, nebo jsem potkal, nebo sledoval jsem, že koňům dávali podle jména i nějaký příběh. Já takhle na tom nejsem, je pravda, že jsem kluk, tak je to celkem nezvyklý, že kluk hraje Star Stable. Moc jsem ještě takhle neviděl jsem žádného kluka, který hraje Star Stable, ale slyšel jsem o nich, takže vím, že jsou kluci na Star Stable, ale prostě moc se neukazujou, takže tak. Tak, to jsou mají všichni koni, co jste viděli. Tak jinak jsem chtěl ještě ukázat tohle. Já to mám nějak rozehraný, ale vždycky čekám ještě na někoho, s kým hraju vždycky na ty úkoly, ale uvidíme nějakým způsobem, asi nejspíš je budu dělat. Ale ne teď, v tom videu, to je takový uvítací video na mém kanálu, který je přizpůsobený Sosku, takže bude jenom na Sosko a kolem té hry. Pokud byste chtěli různé témata o té hře, tak můžu dodat a můžu i přidávat různý content, ale postupně, protože mám i druhý kanál, kde vlastně natáčím anebo streamuju jiné hry než Sosko, takže tak. Ten se jmenuje Pavatík, jenom obyčejně Pavatík, tak. Tak děkuji za sledovat tohleto video, pro dnešek to všechno a doufám, že zůstanete mými sledovateli a kdo je z mý Pavatík skupiny na YouTube, tak děkuji, že jste to dosledovali až doteď, protože tady to bude kanál, kde budu natáčet jenom tohle, i když jsem to už řekl v tomto videu, jsem to řekl asi 3x, 4x, 5x, pokud se vám video líbilo, tak dejte like, zvoneček, odběr a jo, sdílejte, to mě taky dost pomůže a užívejte zbytek dne a ahoj dá, čau.